Čau lidi, v dnešním dílu se zaměříme na 6 největších problémů na webu, čili problémů, které má skoro každý web. V dnešním díle se zaměříme na první 3 a doufám, že tady po tomhle dvou dílu se určitě spousta z vás chytne za nos anebo za myšku a začnete si ty chyby opravovat. Já si na to radši rozepnu rukáv. Dělal jsem na to několika hodinový livestream, kde jsme se dívali na desítky webů, u kterých jsme sledovali, co tam mají špatně a jakým způsobem si můžou podnikatelé vlastními silami tyto chyby opravit, ale i tak je tam mají blbě. Dneska bych rád v tomto dílu upozornil na nejčastější problémy, které můžete s vlastními silami opravit. Není to žádná IT sekce, že byste si museli opravovat nějaký kód nebo SEO, nějak nastavovat metategy. Budeme se bavit jenom z toho pohledu, jak to vidíme ten web a hned vás strkne, co tam bude špatně. Pojďme na to. Sledujte dál, zeptej se Filipa. Logo. Logo je nejčastějším jako designovým prvkem, který vždycky utrpí jako pěkný pecky. Buď to je příliš malé, takže to logo se zobrazuje a není prostě moc čitelné, nebo už je prostě za tou hranicí logo manuálu. Většinou teda ten člověk nemá ani logo manuál, že jo, kde se prezentuje nejmenší povolená velikost loga. A v momentě, kdy si nechám zobrazit ten e-shop nebo web na mobilu, tak to logo se zmenší úplně do ztracena, třeba. Takže příliš malé, nečitelný tagline u loga někdy bývá pod logem, třeba malým písmem, třeba může tam být nějaké grafické logo a pod tím fitness centrum. Jenomže to fitness centrum je celkem dlouhé slovo, je malýma písmenama, ve velkém zobrazení to vypadá super, ale v momentě, kdy to dáte na web, tak ten tagline je tak drobný, až nečítelný. Takže v takových případech se volí varianta bez taglineu, to znamená bez doprovodného textu. A to logo je čistě jenom jako ten symbol. Pamatujte na to, že logo slouží k tomu, aby symbolizovalo tu vaši firmu. Nemusí vyloženě v tom logu být napsaný román, co všechno děláte, nejlíp jako v bodech nebo v odrážkách, tam ještě pod tím, nebo jak to bývá, vyťukáno v bodech, jo, co všechno děláte. Dál, logo jde špatně zapamatovat, nebo je příliš složité, je tam mnoho barev, nebo mnoho tvarů a ten tvar mi nesymbolizuje něco, co si můžu zapamatovat. Jo, kdyby třeba bylo logo, dejme tomu lišky, a bude to mít tvar té liščí hlavy, tak si to zapamatuju, že jo, protože to má něco povědomého je v tom logu. Ale když to bude nějaká kanika, tak to bude mnohem těžší pro mě si zapamatovat, pokud nejste, já nevím, největší firma na světě, která si může dovolit dát do loga kaňku a bude třeba prodávat něco, co s tou kaňkou souvisí. Jakou to logo vyjadřuje emoci, je další důležitá věc. Tam se dělá spousta chyb. Někdo si udělá logo třeba jako v handwriting, ručně psaný text, a je to třeba, já nevím, prodej sádrokartonu a to není prostě, to nejde do sebe. Nebo někdo chce nabízet nějakou službu, která se pojí třeba s pečovatelskými službami nebo s nějakou službou, která má právě pomoci třeba někomu s postižením a to logo bude strašně s ostrými hranami, bude moc geometrické, nebude to moc fungovat. Takže vždycky to logo by se mělo přizpůsobit tomu efektu, té emoci, kterou chcete vyvolat u té cílové skupiny. A tady už jdeme do designového koutku, takže všichni grafici, co tam jste, tak samozřejmě vám teď nepolezu do řemesla, nebudu říkat přesně, jak to logo má vypadat, ale rozhodně by se ten majitel měl poradit i s odborníkem, jestli to logo vyjadřuje to, co vlastně prodává. Menu. Menu bývá velkým terčem nepochopení, jak má vypadat jednoduše podaná prezentace na webu, protože menu je jedno z nejčastějších míst, kam padnou oči našeho návštěvníka. A pokud se má návštěvník zorientovat v našich službách a máme pro něho být teda tou jednoduchou,
kvalitní službou, kterou si může koupit, tak proč tu naši službu nepromítnout i do toho, že si dáme práci s tím, jak to logo přehledně a jednoduše budeme logo? Jak to menu budeme jednoduše a přehledně prezentovat. A samozřejmě i to logo. Takže menu může být nevýrazné, barevně neodlišené od ostatní grafiky. Může tam být vlasové písmo, to tak nesnáším. To je prostě, to je to úplně nejtenčí písmo, co existuje. Takže kdyby jsem si to ten web vytiskl a palcem umázal na tom menu, tak tam nic nepřečtu. Je nekontrastní. Menu je vlastně pro mě takový maják, jo? Něco takového, co by mělo vždycky svítit, když se ztratím. Je to navigace. Berte to, jak kdybyste byli někde na moři a jeli z lodí a teď nevíte teďka zrovna, kde jste, na které stránce, tak to menu, já furt říkám logo, tak to menu by vám mělo ukázat ten směr. Ale logo, to je dobrá připomínka. Logo mi slouží k tomu, že když se prokliknu, tak očekávám, že se dostanu na hlavní stránku. Takže logo má taky spojitost s navigací. Dobře, mi to tady jako trigruje. Jedna z takových věcí, které já nemusím, je, když najedu na menu myškou a zobrazuje se mi u toho title. Takže to taková věc, která tam jako ani nepatří, si myslím. Dál logická struktura. Logická struktura je v menu, že začíná třeba úvod o nás, služby, reference, kontakty, dejme tomu. Ale rozhodně by menu nemělo začínat položkou kontakty, protože tam není ta zvyklost. Já jsem zvyklý, že to má nějakou takovouhle postupně ty sekce jdou za sebou. Duplikace menu je velký téma. Máme horizontální menu a máme vertikální menu. Samozřejmě e-shop je trochu výjimka, protože na e-shopu je spousta kategorií a produktů a tam je zase zvyklost taková, že to horizontální a vertikální menu funguje. Takže tam je to v pohodě, ale u webu se neinspirujte e-shopem. Nedělejte si víc menu, než je potřeba. Změna umístění barvy a struktury menu, když překliknu na nějakou jinou podstránku. To je velký problém, protože běžte třeba na stránky IBM, ibm.com a zkuste si překliknout na nějakou podstránku. Uvidíte, jak se vám přesune menu úplně někam jinam, než jste ho původně měli. Toto je jenom matení toho uživatele a prostě nefunguje to a překvapuje mě to u tak velkých firem. A nedostatečná velikost klikatelné plochy, to je velký nešvar, když třeba jenom klikatelná plocha v tom menu je jenom ten text. Měl by to být i nějaký prostor kolem toho textu, protože zas nechceme, aby náš návštěvník se nechával tak jako nervovat s tím, že to tam musí na to najet a přesně kliknout. Jo? Někdo nemá tak citlivou myšku. Další největší problém na webu nebo na e-shopu je invazivní obsah. Vy, kteří sledujete moje livestreamy, tak asi víte velice dobře, co mi vadí konkrétně. A jsou to všechny vyskakovací okna, které vás zvou k newsletteru nebo k nějaké slevě. Sotva se na tom webu objevíte. A kromě vyskakovacích oken tu máme i automatický zvuk, takže já si zobrazím stránku a rovnou se mi zapne nějaké přehrávání zvuku. To mě nejvíc irituje, protože já svoje oblíbené stránky si ukládám do složek a potom si otevírám třeba celou tu složku, takže se mi otevře třeba 10 stránek za sebou. A některá z nich, kdyby nějaká z nich hrála, nebo nejeli dvě nebo tři, tak se mi tam už překrývají tři zvuky přes sebe. Takovou stránku bych si nikdy do záložek nedal. Takže je to automatický zvuk, automatické přehrávání videa se zvukem dokonce. Nebo už jenom takové přehrávání videa na té hlavní stránce, že se v pozadí přehrává video. Taky jako docela rozptylující prvek, není to potřeba, pokud to vyloženě není nějaká umělecká stránka. GIF obrázky v pozadí. Já pamatuju si na jednu svou klientku, zdravím, která měla na začátku spolupráce se mnou web, kde byly čarodějnice v GIFu, které se takhle pohybovaly pořád na tom pozadí toho webu. A vy jste měli jako číst nějaký text nebo prezentaci nějaké služby? Tak to byste museli mít hodně velkou v sebe kontrolu, abyste se očima nedívali na ty pohybující se GIFy. Jo, takže všechno, co rozptyluje pozornost, pryč. Blikající banery, to už je jako samo o sobě šílenost.
a automatický full screen slider, při kterém se mi otevírá kudlička v kapse a když vidím, že ten slider ubíhá takovouhle rychlostí a je přes celou tu stránku, tak mi to tahá oči, že se bojím, že chytnu závrat. Díky za dokoukání až sem, pokud se vám díl líbil, dejte like a nezapomeňte si zapnout notifikace, abyste neprošvihli ten další díl, ve kterém probereme zbývající tři problémy, které se nejčastěji opakují na webech. Budu se těšit, další pátek, ahoj.